jsem Syneček 11 a tohle je již, pokud se nepletu, pátý díl mého survival let's play Minecraft. Takže v tomto díle si určitě už zasklíme okna, sklo se nám už upeklo a potom budeme asi těžit a ještě se tu trošku kolem porozhlídneme. Koukám, že stromy nám tady kolem už vyrostly hezky, takže kdybychom náhodou potřebovali dřevo, tak to máme v pohodě. Tak, uhlí máme dost, o to se bát nemusíme. Tak. A fakt, že tyhle ty krámy sami sebou nemusíme. No, tady všechno necháme. Čekat. Já jsem chtěl vlastně si udělat meč. Tak si uděláme železnej. Máme, koukám, dost železné rudy vlastně, to jsme si v minulém díle natěžili. Takže bychom si to mohli upéct. No. Čekat, máme nějaký šípy? Máme, tak to si necháme, protože luk jsme jaksi získali z jednoho z kostlivců, takže prostě máme, můžeme prostě si dovolit střílet šípy. No, tohle všechno sebou vláčet nemusíme. No, tohle to si tady necháme. Tak, no, a tohle, no. A takhle, tak. A uděláme si teda meč. Proč jsem si ty tyčky nevzal? Já jsem si je chtěl vzít. Přitom jsem si je nevzal, já myslel, že jsem si vzal jednu. Tak. Akorát. No. Tak. Železný meč. Takže už máme zbraň konečně zase. A jo, zasklíme si ty okna. Sklo bychom měli v inventáři, máme ho. Tak a jak se to jenom dělá? Jo. Ale no tak. Tak, zasklíme si to hezky. Možná bychom si mohli ještě udělat nahoře taky okno. To bychom možná fakt mohli. Tak si uděláme tady takhle. Akorát tady máme akorát torčku, ale to nevadí. Já si ji dám někam jinam. Tak. Myslím, že to tady máme dobrý. Tento dům je v podstatě už dostavený. A vydáme si teda něco těžit. Akorát ještě si tady nechám to sklo, protože to sklo na sebou vláčet nemusíme opravdu. A železo si sebou vezmu upečený. Ať si můžeme udělat ještě tak železný krumpáč ještě. Crafting table máme, dřevo máme, takže úplně v pohodě. Můžeme se opravdu vydat na těžbu. A opravdu bych potřeboval najít diamanty. Protože bych rád natěžil obsidian a udělal si teleport do netheru a nebo enchant table. Jo, my jsme někde vlastně měli vyhlídnutý místo nějaký. No. Hele, tady jsme ještě nebyli, tak jo, tak jdem sem. A já jsem si zase nevzal sluchadnice doma. Vždycky jsem na to zapomněl, takže tohle fakt už udělám, protože opravdu bych ho nechtěl ztratit. Jakmile začnu prostě těžit, tak pak už třeba ztratím směr nebo tak. Protože člověk jde po všech těch jeskyních prostě. No. Doufám hlavně, že ho najdem teďkon. Nejlepší bude prohlídnout se někde ze zhora. No, nějak, na nějaký strom tady vyleze. Oh, to tady trošku zničíme. Jo, to bude někde tam, ne, tamhle. Aha, tak to jo. Takže jsme šli v podstatě dobře. Tak. A ještě jsem se na to teda vzpomněl. Protože by to taky nemuselo dopadnout dobře. A ztratit ten dům, to bych opravdu nechtěl. Takže si zapíšeme souřadnice.
Já si to tady někam napíšu. Takže mě na chvilinku omluvte. Zrovna vidíte, já jsem to sice asi ukazoval, ale tady, jak si vidíte, výšku chodidel a očí taky. Takže se to může hodit někomu. Ale to jsem asi už říkal, tak to jenom radši opakuju. Jo, dobrý. Tak máme. Počká, jestli jsem si dobrý. Tak. Takže se opravdu může, jsme opravdu připravení a můžeme se vydat na cestu. Takže doufám, že trefím zase zpátky do tamtý věcky. Hod, nemám tu Rayminy map a rozhodl jsem se, že tady v tom survivalu budu Rayminy map používat, až vyjde. Možná, že už teda jedna trojku opravdu vyšla. To jsem se ještě nedíval, ale vzhledem k tomu, že já hraju ještě v první verzi, tak o tom dost pochybuju. Prostě já to točím v den, kdy má být, prostě 1. srpna. Dneska má jedna trojka být, ale v této chvíli ještě nevyšla, takže točím v první verzi. Ale v době, kdy to uvidíte, tento díl už určitě jedna trojka prostě bude po vydání. No, tady jsem někde měl to místo. Ale... hele, co máme tady? Co to? Jo, to byl jenom takový bug. Jsem si taky vzal jenom jednu torčku. Ach jo. Ale už se nám stmívá, to se nám nevydařilo. Tak, mám lopatu, vím. To jsem jaksi mohl to. Takže to se nám trošku nepovedlo tadyhle, jak si. Takže opravdu už jsem myslel, že jsme opravdu 100% připravení, ale koukám, že asi teda ne. No a teď musíme trefit zpátky. Ty souřadnice bych se měl naučit z paměti. Bych to vždycky nemusel nějak potom pát. Ale myslím si, že jdu dobře. To bylo nějak... jo, to bude tam. Já už to vidím. Už to vidím, takže v pohodě. No. Takže... to se omlouvám, jak si... chtěl jsem teda jít opravdu těžit, ale... zase jsem se blbě prostě na to nějak vybavil. Oni vydal si jenom jednu točku, což nám opravdu nestačí. A ještě v noci, sice v noci při těžení, mám to může být jedno. Nevybuchuj creeper, ještě mi to tady zničíš. Mám to tady jako docela hezký. Ne! No, tak to chtěl jsem zakopu někdy. Teď se mi to zakopávat chce. Tak. Hele. Uklidni se jako kámo, jo? Dobrý, co mě žereš? Tak. Takže teď se opravdu, hele, hezky jsem to upeklo skoro všechno. Teď se hezky upečem. Teda, co? Teď se hezky upečem, teď se hezky vyspíme. Tohle se nám zatím upeklo. No, tak. Dobře. Zase vyhazíme ty věci, co se sebou vláčet nemusíme. A teda opravdu si vezmu torčky, nebo spíš teda uhlí si vezmu. Sice vím, že bych tam asi nějaký uhlí brzo našel, ale... tak no. Jo, tak si uděláme zatím třeba... no, to nám zatím bude stačit. Tak. A dobrý. Takže já nechci zase jít tam, to je nějaký daleko. Takže půjdeme sem, tady podél pláže. Ať jednoduše prostě trefíme, co si o sobě myslí. Co si myslíš jako... ale připravit to možná je to tím brněním, nevím. Jako každý se mi už za chvíli zničí helma.
ale zdá se mi, že strašně nějak málo ubírají. Že co jsem hrál těžkou obtížnost na 1.2.5, tak kostlivec mě ubral, myslím, že 4 srdíčka. A teď mě ubere tak fakt 2, ale jako to bude asi tím brněním, no. A to není nějak jako moc dobrý. Prostě železný napůl a napůl kožený. Ale tady to vypadá hezky. Jo, tady začneme těžit. Nejdřív si vykovem teda uhlí, no. Yes, moc toho tady není. Já si vždycky sice, i když to uhlí nějak moc nepotřebuji, třeba teď ho mám dost, tak ho stejně vždycky chci vykopat. A zombík. Co tu děláš? Tak, a železnou dobu máme tady. Myslím, že železa budeme mít taky dost. Kam jsem to spadl? Reaper! Kam? Odkud? Jo, tady. Tak, jo, no. Jdeme na tebe, Creeper! Kámo, ty jsi moc nevydržel. Hele. Tak. Ale já bych si rád, jako tady se podívám, tady je toho taky dost. Ale... teď se podíváme, jak si na... teda podíváme, prostě si... co to? Až, štěrk. A nejdřív si vykopem... ještě železnou rudu, tady máme, koukám. Tak, no. Vidíte, jak mě to tady dovedlo, vlastně jsem kopal železnou rudu a... hele, tam nahoře ještě. A dovedlo mě to až zase do další jeskyně. No. Teda tady je tý železný rudy opravdu hodně. Hej, teď jsem ale spadl. No. Tak. Dobrý. Takže... ještě si tady vezmeme uhlí. Tak, no tak, to je tady zase hodně. A já to musím prostě vytěžit všechno. Dobrý. A železo. A já chci něco pořádnějšího, jako železo fajn. Uhlí taky fajn. Ale a diamanty to přece jenom nemá. Tak tam se vydáme, ale než se podíváme ještě tady. Myslím, že tahle jeskyně je velmi rozsáhlá. A je tu hlavně teda železo teďko. Uhlí je tu taky dost, ale toho železa je tady opravdu hodně. Takže myslím si, že fakt budeme mít dost a nebudeme mít nouzi a třeba potom ho i prodáme vesničanům nebo tak. Takže nebude zas tak vadit, když nenajde diamanty třeba. Ale vzhledem k tomu, co jsem si díval, tak to vesničaní teda mají dost nevýhodný pro nás ty obchody. Oh, co to tam je? Tak jo, no. Mělo by to být opačně. Jako ten prout, ty vody. To. Necháme ho vybouchnout, ty? To. Tak to bylo hodně debilní tohle. Ještě jsem přežil. Polovina srdíčka. Protože já jsem chtěl odplavat pryč, že jo? Jenže jak si... tenhle ten prout mohl to taky zacpat, to mě jaksi nenapadlo. Tak. A ty, Creeper, jsi jediný přežil. Ale je ti to k ničemu. A...
vezmeme si tady zase železo. Teda, a ještě jsme přežili. To jsem rád, protože by se mi nechtělo zase tuhle jeskyni hledat. Nevím, jestli bychom ji našli, i když možná jo. Protože jsme šli přece jenom pořád po pláži. Tady nic už není. A kudy jsme to chtěli předtím jít? Jo, tudy. Tam už nic opravdu není. Takže se podíváme sem. Nejdřív vezmeme ty, co jsou výš. Pak se pustíme do těch nižších. Tady, láva takhle docela vysoko, jo. Tak jo. Škoda, že jsem si nevzal kyblík, i když mám na to železo. Já si ten kyblík udělám a vezmu si tu lávu, protože ona se mi určitě někdy na něco bude hodit. Minimálně, když si budu chtít udělat obsidián. Kdybych nechtěl plejtat uhlím a chtěl bych to hodně péct, když teda ono jako toho uhlí máme dost, takže myslím si, že to se nestane. A já si to tady teda radši trošku rozšířím, protože to nevypadá ta cesta bezpečně. A zrovna jsme čirou náhodou našli železnou rudu. Tak si ji zase vezmeme. Právě se nám hezky rozbil krumpáč. A já myslím, že se... Ne, není. No, tak si uděláme železnej, no. A my jsme si to krásně využili na ten kýbl. Takže si budeme muset ještě udělat i troubu. A hezky si to upéct. No. Nevadí. Ale. Tak. Pečem si. Nějaký železo. Dám si tu torčku, abych, kdyby náhodou se něco stalo s tou lávou, abych věděl, že jsem tady byl. Tak. No. Peč se rychle, peč se. No tak. Výborně. Tak, necháme to upéct a zatím si uděláme ten krumpáč. Já jsem si ještě neudělal pičky ani. Je blbý, když si člověk takhle natěžení nevezme s sebou dřevo. Nebo buď si ho vezme hodně krumpáčků, což ale zabírá hodně místa v inventáři zbytečně. A nebo si teda vezme sebou prostě materiál na vytvoření těch krumpáčů, což dělám já a myslím si, že to je nejlepší. A když si nevezme prostě člověk dřevo, tak je jediná jeho záchrana, pokud nechce vylejzat z podzemí, je prostě najít důl. Protože tam je dřevo vždycky snad. No, je tam vždycky. A tam prostě to dřevo může získat a potom si z toho prostě udělat ty krumpáče, všechno, co chce. Hej. A nebo ze zombíka ještě může získat něco nástroje. Já jsem z něj už získal lopatu železnou, ale myslím si, že jsem takže se z nich dá získat prostě i jiný věci, než jenom železná lopata nebo tak. Ale jenom železný nástroj je to, jo. Ale nevím, jestli se z nich dá získat třeba krumpáči. Četlo, já jsem zatím z něj získal asi jenom lopatu. Tak jsem šel podle zvuku dobře. Teď jsem slyšel zombíka někde totiž. Ale měli bychom si vzít tamto, co jsme tam nechali. Protože ještě nám to někdo čmajzne. Tak. No. Měl bych si tady uspořádat, jak jsem zvyklý zase. To znamená dát si krumpáč sem. No. A tadyhle jdeme do té další jeskyně. To je nejlepší takhle si propojit ty jeskyně v jednu prostě, protože sice se v tom člověk potom třeba tolik nevyzná, ale zase má prostě všechno v jednu. Creeper.
Dobrý. Tady je někde zombík, ještě jo, ten bude tam dole asi. V té díře. Tady máme, koukám, zase železnou rudu. Buď je to, že jsme v dobrý vrstvě prostě na železo. A nebo... je to prostě náhoda. A nebo taky... je to příhle. A nebo prostě v téhle jeskyni se generuje hodně železa. No, tak to železa je už opravdu hodně. Myslím si, že stack železa bude mít minimálně určitě. To už skoro vlastně mám, takže i už se podívám. No, 41. Už mám skoro stack železa. Nebo železní rudy, dobře. No. Železa je vždycky dost. Teda aspoň hodně. Já hodně často, když hraju Minecraft, tak co se týká železa, tak mám úplně jako v pohodě. Hodně. Ale zase třeba těch diamantů nějak strašně moc nemám. Že některý lidi mají prostě větší štěstí na, já nevím, diamanty třeba právě. A někdo zase třeba na železa, protože já mám opravdu pak třeba několik staků železa. Opravdu třeba, já nevím, 9. A s tím se dá už dělat hodně věcí. Ale přeci jenom ty diamanty bychom najít mohli. Tak si uděláme železný barák, že jo? Ne, samozřejmě, nebudeme si dělat železný barák. Budeme si z toho dělat brnění a nástroje a já nevím, kyblíky a já nevím, co všechno z toho budeme dělat. Prostě nějaký blbosti. A třeba to i použijeme někdy jako stavební materiál, co já vím, co budeme stavět. Ale nedávno jsme si dostavili, nebo vlastně teďkon jsme si dostavili v tomto díle vlastně oficiálně už dům. Tam ten první prostě. Takže myslím si, že nemusíme přemýšlet nad stavbou nového domu. Protože nám zatím stačí. Můžeme si ukládat nějaké věci na půdu. Tady to je teda opravdu rozsáhlý. To se tady za chvíli ztratím, ale tak to nevadí. Vždycky se můžu vykopat nahoru, když nebudu moc najít cestu zpátky. A půjdeme co nejníž, protože já opravdu chci najít... tak to je tady nové. A něco tam svítí, tam bude určitě láva. Ale... to jo, tady je to takový samý propadný. Zlato! Sice zlato jako vím, je na nic, no. Ale... já si ho vezmu. Uhlí. Teď si ho nevezmu. Nakonec jsem přece jenom vzdal toho uhlí. No. Trošku si vezmu. A už to necháme, já se fakt už to uhlí nechce těžit. Ale... trošku si to tady osvětlíme, ať vidíme, co nás čeká dolů. Pan zombík a pan kostlivec, dobře. Tak jo. Zlato. A důl. Hardcore jsme chcípli v dole, tak doufám, že tentokrát to ne... tak nebude. Musíme, ať víme prostě, jo, to bude vidět. Já si to tady pořádně osvítím, ať vím prostě, odkud jsem přišel. A jo, to bude vidět prostě tady takový schody, je tady, jsem tam cablestone. Takže myslím si, že to bude v pohodě, tady si ještě hodím takhle cablestone. Ať je to prostě vidět. A natěžíme si to zlato samozřejmě. A to kupu, ať to, ať nevím, ať vím, jestli pod tím není láva. Koukám, že není. Ale nevím, co si budeme dělat. Buď to můžeme teda prodat vesničanům, anebo zlatý nástroj, ani zlatý brnění si z toho dělat nebudeme. A takže možná si uděláme pohonný kole a uděláme si nějaký kolejiště, který teda nevím, k čemu nám bude. Ale třeba se nám k něčemu bude hodit někdy. Hele, už mi došel stack torček. Že bychom si vzali i ty kule, ne? No, kdybychom náhodou dělali
To kolejiště, tak by se nám to velmi hodilo. Hezky to posvětlíme. Koleje se mi těžit nechce, kdybych náhodou chtěl koleje, tak si sem zajdu prostě někdy. Hej! No, železo si přece jenom vezmu nějaký... Zase mám chcípnout. Ty jo, ještě jsem trošku zdrhnul. Má, kdybych teď zase chci, kdybych teď chcípnul, tak by mi to docela jako naštvalo. Zlato, tak proč si jdem sad, že jo? Ale chce to ještě jít níž. Jaký jsme hloubce? No, tak to chce do hloubky 10 bloků. Takže ještě o 8 níž. My jsme našli opravdu diamanty. Zlato zase. Zase zlato. To je nejenom železný důl, ale i zlatý. Tak dobře. Tak proč si ho přece jenom nevzít? Dobře, ne. Co to? Voda. Doufám, že máme dost místa v inventáři, ale řekli, že jo, máme. A zlata budeme mít dost, opravdu. A železa to už máme skoro tak. No, máme, myslím, že ještě nějak 47 nebo něco takového. Šel jsem ještě nahoře, tam se mi nechce vzít. Další zlato, jo. Další zlato. Tak jako mě to nevadí, že jo. Tak jo, jdeme dál. Teď se to koukám, svažuje ještě níž, což se mi líbí, protože by tu mohly být opravdu diamanty. Ale myslím si, že máme docela štěstí. A redstone by se mi taky docela hodil. Já si asi udělám kyblík a vezmu si dám do toho tu vodu, protože ono přesně, kdybych náhodou třeba někdy spadl do lávy, tak se mi to bude velice hodit. Tak. Ne. Co se to... To byl nějaký divný zvuk, jako kdyby se mi rozbil kompář. Tak jo, no, asi mě zavedl k dalšímu zlatu. Tak to ti děkuju. Sice už si jaksi... Mohl jsem ti dát za to něco, že jo, ale tak jsem ti dal. Smrt. No jo. Tak, tady už asi nic nebude. Co to? Aha, tam jsem měl tu torčku. Tak. Jo. A vezmeme si teda tu vodu do toho kýble. No. A my tu máme obsidian, koukám. Jenže ještě nemáme diamanty. Se nám to bude trošku klíčem. Pak bouchá, jsi ve vodě, nic nezničíš a ještě tady máš obsidian. Tak jo. Hele, další zlato. A jestli nás teď nějaký zombík nebo něco strčí, nebo jestli vyvolkne creeper a odhodí nás ten výbuch. Tak, to by mě naštvalo. Na uhlí teď fakt ne. Mám nálady. Kde je ten lobík? Má snad někde pod náma. Ale, hele. Redstone. Tak už máme konečně aspoň redstone taky. Tak. Hele, to je nějaký moc. Hele, my jsme našli. Počkat. To vždycky to nebejvalo takhle. Kdyby to bylo pokrytý, tak by to bylo vždycky ve vzduchu, když tam nebylo. Tak to je dobře, že to opravili, protože jak tam byly prostě jenom ty tyčky z toho plotu. A já dostal z něj železo. Tak jo, někde šmajzel určitě. Další zlato. Či ono to vždycky jako to... Jak si... Bylo prostě jenom ve vzduchu tyhle ty tyčky od toho plotu.
a nevypadalo to moc hezky. Jak si rozpadle. A teď on to opravdu dělali tohleto, ale to fakt jsem ani v žádných novinkách nečetl, takže možná, že to je jedno z těch skrytých, protože oni tam psali předtím, že tam jsou různý skryté novinky. Tak třeba to je jedna z nich, jako. Myslím si, že asi jo. No. Hele, tady ještě bude něco. To je moc vysoko, tady není nic zajímavého, nebude, sice jsme tu našli za to, ale jdeme přece jenom níž, protože tam to bude lepší. Hele, železo, tak já si vezmu. Už máme stack. Enderman, jo, Enderman, tak jo, no. A další železo. Padáme. A zlato. A uhlí, ale to už na to kašlem, protože uhlí máme docela dost. A mně se rozbila už helma, kouka. No jako železa máme dost, takže si pak udělám železnou. Takže budeme ještě víc uchráněný. Nebojte, zlatý brnění si fakt neudělám. Jo, počkej, my jsme měli ještě někde zlato nad tou lávou. Já na to úplně zapomněl nějak. Ne, že bychom zlata měli málo. Ještě máme nějaký zlato doma, myslím, že. A já už ani nevím, odkud jsme přišli. Odsaď, určitě jo. Jo, odsaď jsme asi přišli. Ne? Čert, co to tam bylo zase? A to byla jenom asi točka. A dřevo. Tak tudy. Jo, to je ono, to je ono. No, hezky, to je dost lávy. Jo, to je ono. Si to tu trošku za... Co dělám? Prostě to zalijeme vodou a tím budeme mít obsidian. Láva nám tady k ničemu nebude. Akorát do ní spadne. Takže jako v pohodě. No. Bychom si to tady mohli trošku osvětlit tou torčkou. Tak. Už je to tu uhašený asi všechno. Jo, akorát tady tohle jsou takový... To je takový debilní místo, kde by člověk mohl hezky spadnout. Takže tak se vlastně... A teď koukám nějaký kostlivec tady na nás. Chce tajně vypafnout. Ale... To se mu nepovede. Takže my ho už čekáme. Kde pak je? Tamhle. To se tam topí nebo co? Co se mu stalo? Musíme ti rychle zkrátit bolest. Takhle tě nechat nemůžeme. Teda když se tam dostanu. Teď si pavučím něco. Zase ta voda. A to tady zacpu takhle. Dobrý. A koukám, že už mám skoro zničený železný krumpáč. Asi to, jo, máme hodně. Jo, vlastně my jsme dostali ještě železo z toho. To, ale co dělám? Teď si nepotřebuji nic péct a teď to nemůžu zničit. Teda můžu zničit, ale nezískal bych to. Že jsem tam nechal crafting table. Jak jsem tam mohl nechat crafting table? Jak se mi to mohlo stát? No dobře, tak si uděláme novej, no. Třeba se nám tam někdy bude hodit. No. Tak jo. Teď si ho ale tady nezapomeneme. Tak. A jdeme na zlato zase. A další zlato a uhlí. Je, moje zlato. Tak. Jo, myslím, že to je v pohodě. Tady to ještě trošku rozkopem. Další zlato. Super. To jsme si vlastně nevzali třetím tam. Kostlivec? Kostlivec.
Kámo, úplně se jako, máš trošku divnou tu pusu. No jo. Co se dá dělat? Tak ještě si vezme teda to železo nějaký. Ono se nám to bude určitě hodit někdy. No. A tam je zase láva. Ale tady ta voda mi tady teda překáží hodně. Takže já ji půjdu zaspat, protože ono to tady opravdu trošku stěžuje těžení. Ale já už jsem trošku i natáčel koukám díl, než jsem chtěl. Takže to už bude pro tento díl všechno. Myslím, že toho máme dost. Máme 4, jo. To jsem ani nečekal tolik. 41 zlata, 64 železa. A ještě 16 železa. A jedno upečený. 4 redstone a lávu, vodu. Takže musíme být spokojení. Ještě nějaký uhlí jsme našli. A koukám, že jsme našli taky. Že jsme asi z kostlivce dostali vyenchantovaný luk. Takže to se nám určitě bude hodit. Takže, hele, Enderman. Takže v minulém díle, teda... Co to jmenu? V příštím díle si tady dotěžíme ještě. A doufám, že teda najdeme v příštím díle už opravdu diamanty. Natěžíme si obsidian. A pomalu si se budeme připravovat na enchanting a taky na cestu do Netheru. Takže na to všechno a mnohem víc se můžete těšit. A já se s vámi pro tento díl teda opravdu loučím a čau.